Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. -L. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího Pondělí, to znamená, je tady opět nejlepší divácký replay týdne. No a přišla mi velmi, velmi, velmi zajímavá bitva, velmi hezká bitva se Somou. Uh, od hráče urobím s kill, prostě, prostě, kam jako za slovenština to je petop. Urobím s mi tady poslal velmi, velmi zajímavou bitvu se Somou, což osobně považuji za neúplně dobrý stroj z jednoduchého důvodu, a ten tank má opravdu špatné dílo, nabíte dlouho, máte zásobník 3x310, to znamená 930 barst. Problém u tady toho děla je, že nabíte nějakých 22 sekund, máte 3 sekundy interklip a to dělo má úplně strašné staty přesnosti a rozměření. To znamená, vy pokud nehráte vysloveně na blízko, tak velmi často se vám stane, že prostě jednoduše neproměníte všechny 300 zásobníků a v takovém případě je vaše DPM extrémně nízký a s tím strojem se mi prostě nikdy nehrál úplně moc dobře. Na druhou stranu, jeho silní stránky máte hodně, nebudu říkat jako hodně dobrý, ale máte hodně zajímavý, máte dobrý armor. Když se podíváme na ten armor ze předu, tak vrchní plát je velmi těžko probitelný, vané samozřejmě weak spot. Tureta je ale překvapivě silná, bohužel je tady docela, docela hodně velká kopule, jak můžeme vidět. A což právě, nebo takhle, máte ještě 8 stupňů deprese, to znamená, ten stroj jde hrát na hull down, nicméně hráč, který ví, kam stříle, případně nabije goldy, tak nemá problém probít tu kopulku. Hrajeme teda na dole, hrajeme v sedmičkovým matchmakingu, no a jak můžeme vidět, tak polovina zase těch lidí, tak mají nějaký evgení, u A TOP YOUTUBE, e, opravdu prostě polovina, polovina zase lidí v té bitvě, tak jsou Rusáci nebo Ukrajinci, který absolutně neví, která je a toho tady právě náš hrdina bude strašným způsobem abuzovat. Takže už má tady, e, už má tady nějak 2200 damage, problém je, že enemy team kepuje. E, tadyhle ten peak bokem to byla docela jakože zbytečný, mohl jsem nějakým způsobem nauhlovat, e, úplně zbytečně dostal za 300 a uh, on neví, jestli ty HP se mu budou hodit, ale jelikož jeho tým tím prohrává, tak to není vůbec jako žádná lambáda tady. Teda opět. Uh, myslím si, že druhá zbytečná rána uh, mohl udělat to, uh, píknout v sidescrapu, vybejtit tu ránu. A třeba předtím, než se rozjet tady na ty metka, si mohl zabít právě to TDčko. Nicméně, uh, rozhodnutí uh, jako padlo takový, že to chce zabít tady ty metka, což je. Hmm, což je správně, protože enemy tým je stále na kepu, je stále na kepu a uh, myšlenka byla podle mě zabít tady ty metka, ať potom neotravujou dozad. Jinak uh, opět tam přišla nějaká velmi jako nepříjemná rána do boku. Ta, to ztrácení HPček tady v tom replay zatím považuji asi za největší chybu. Dostal tři rány a fakt jako úplně zbytečně. Nemusel dostat ani jednu z nich. No, každopádně už tady má na No a tady 28, která nemá ani to povídělo, protože předtím poslala dvakrát kon 300 a to povídělo má 400 alfu, tak to zahrála takhle. Sudar Sanek prostě se rozhodl suicide note a tím pádem uh, budu tomu hráči říkat kill a tím pádem kill ho krásně dopíná. Co ale opravdu teďka hoří, tak je ta báze, protože nakepováno už je skoro 90% a musí teďka panou dekep. 92, 93, 94. A tady byl lak. Tady byl lak a ten lak se později stane ještě jednou. Nevím, na jakém internetu, na jakém pingu hraje. Kill, ale naštěstí, naštěstí ta rána proměnila, takže on dekypuje na nějakých 95%, to znamená už teďka má medaily obránce. Dává druhou ránu do té 7.5, no a teďka uh, divne tu E2 s tím, že uh, nebude mít problém zabít do turety. Skor je teďka 4-4, on má 3 kily, už má 4,5 tisíce damage, no a všechny tanky, které zbývají, tak jsou tady uh, před, před náma. Je tady 7.5 TS, je tady léva, je, je tam ještě ten sedmičkový Jožin. Umírá nám Škodovka, no a tím pádem jediný kámoš, který zbývá, tak je to LTTBčko, který teďka hraje na hilu. Ale uh, ten hráč není vůbec dobrý a za chviličku, za chviličku umře. Naštěstí ještě stihl zabít toho léva, což určitě pomohl, protože léve má dobrou penetraci. Ta S75 dala 220 ro, což je, pokud se nepletu, jeden z úplně nejmenších rolů, nejli nejmenší, goldový munice. To znamená, že víme, že ta 75 střílí goldy. A tadyhle ta s 5 má 308 HP, sumu má 310 alfu. Samozřejmě tam padne low roll, takže tu s 5 bohužel nezabí. No a SM s 5 že střílí full gold, uh, Samoa je teďka už na ránu, takže ta bitva nevypadá vůbec dobře. A bohužel, pro tu 7 5 ta 7 5 bounce gold, uh, kill se teď krásně uhluje, zvedá dělo, což uh, teďka bylo úplně zapotřebí, on sice zvedl dělo, ale dělo chce zvednout a zakrývat kopuly. On zvedl dělo jakoby tímhle tím směrem, Te tu kopuly vůbec nezakrýval, ale chyba to nebyla. No a už má skoro, skoro nabitou. 2 sekundy do reloadu, jsem pětka znova bouncuje. Uh, takže tady dopíná Golden přes přední kolečko u 7.5 a zbývá tady ten Joch. Joch, 828 HPček, Somoa má pouze dvě rány v klipu v tuhletu chvíli. No a takže logický. A chtělo by to si přebít, ať je ten joch na zásobník. On se tady motá jako špína v kýblu a movement tady těch hráčů potom tom těch serverů je fascinující, opravdu v skutku, že jo. No a budeme doufat, že ten joch bude mířit tak, jak hraje, což se naštěstí děje a bancuje uh, za 310. Kill už má 4 kily, skoro 5400 nabamcováno, právě teďka si dobil ten zásobník. A teďka jediné, co v podstatě potřebuje udělat, je baitnout tu ránu a vysypat si ten poslední zásobník do toho Joha. Teďka to už hraje opatrně, kdyby nestratil nějakých 2000, ne 2000, nějakých 1000 HP zbytečně na tu 28 a tu E2, HP by se mu teďka asi hodili, naštěstí to takhle po pogejmil na konci a uh, sekuruje se svůj pátý kill na damage counter je 6200 damage, což je na 8 opravdu huge. Musím teda uznat, že to bylo extrémní placení herci a že tam bylo uděláno dost chyb v tom replay, ale výsledek pěkný, takže nevidím důvod, proč bych vám ho nemohl ukázat. Uh, na to, že to je Somua, což je stroj, s kterým uh, já jsem nikdy nebyl schopen moc zahrát, a je to, myslím, velmi, velmi pěkný výkon. Bylo to teda samozřejmě Mko, těch medailí je tady spoustu, je tady nepletuje se Spartan, je tady Ocelovka, Válečník, Mko, Redley Walters, spůlovka za šest, teda High caliber za velký damage, no a obránce za ty kepnutí od 10 a víc bodů, dekepoval na 95. Velmi pěkný zárobek a skoro 17 base expů a opravdu nádherný carry. Tým nezahrál vůbec nic, enemy tým, no ta 75 něco málo nastřílela z toho kepu, ale tohle to bylo brutální, brutální e, Já moc krát děkuji za zaslání tady toho replay. Kdybyste i vy měli nějakou, nějakou jako opravdu šťavnatou bitvu, nějakou vaši životku, tak mi pošlete replay na náš komunitní Discord server odkaz, když tak v popisu do růmky replay, kde v pár slovech schrňte, proč by vaše, zrovna vaše bitva měla být v nějakým dalším videjku. Ještě jednou moc krát děkuji za sledování, děkuji za poskytnutí replay, v popisu všechny potřebné informace. Uh, v posledním videjku na mém kanále je oznámení uh, soutěže, která začíná teďka v pátek, takže se na to podívejte uh, Na mém e-shopu nový návleky, takže se na ně taky podívejte No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu Díky, že koukáte a zatím ahoj